31. května 2009 na Fénix Rádiu Marek Němec. Tak Marku, jak se vám líbilo na Fénix Rádiu? Tak mě na Fénix Rádiu strašně chutná, protože jo, je tady takhle strašně moc, to tam klidně zaberte. Jak to tady vypadá, to by možná posluchače zajímalo. Myslím, že já nejsem tak jako zajímavý, jako jsou tyhle ty atrapy. To jsou atrapy, Marku, všechno. A jak vám teda v tom případě chutná ta atrapa? Jako kdyby byla doopravdická. Ale hraje to dobře, jako tam je vidět vysloveně už to herectví, už v tom, že... Tam, podstatě... vidět, tam jsou vidět vysloveně ty díry v těch zubech, že jo, takže... Ne, tam jsou vidět taky, to atrapu. Já třeba teď ochutnám tadyhletu věc, která tak jako trochu teče, to je vlastně taková želatina. Ano, já to budu hned referovat vlastně to. No počkejte, tak tohle to dělala naše moderátorka Petra Kratochvílová. Tak já myslím, že jeden velký tlesk pro Petru. Dobře, tak Marku, na Fénix Rádiu teda vám chutná v podstatě. Námi. Jaká byla cesta se? Našel jste to rychle? Našel jsem to poměrně rychle, no protože jste předměstí víceméně Rudnice nad Labem, takže to šlo jako po másle. Dobře, a tak bych ještě řekl, na co pozvat posluchače nebo teď diváky internetu v nejbližší době, Marku, pozývejte. Tak v nejbližší době, pardon, teda teď budu dožvejkávat, ale tady se to nedá jinak. Tady se to může. Konec konců ten rozhovor je prožvejkaný celý. Ale tak rozhodně teda zvu diváky do Činohorního studia v Ústí nad Labem, máte to hodně blízko, je tam generační divadlo, zvu na klub rváčů, zvu na představení Nordost, zvu na představení Jánošík, ten průřez je poměrně jako pestrej, no a pak kdo to má blíž do Prahy, tak ty zvu do divadla v Celetné na představení Rosenkranz, Guildenstern jsou mrtvi, na představení Černé mléko, na představení Hamlet, na představení Claudius a Gertruda, na představení Richard III, na představení Krása a půvab perverzit. A pak zvu taky do divadla v Dlouhé na představení Experiment a pak vás zvu taky do Fénix Rádia. No. Tak Marku, a co popřát Fénix Rádiu, když mu jeden rok? Co jste si přál vy, když vám byl jeden rok? Minimálně ještě jeden. Tak my vám děkujeme a zase někdy na Fénix Rádiu nashledanou. Já taky.